Daily routines is the topic of today's lesson. Let's read and let's translate to Czech language. The first is, let's read. I brush my teeth. In Czech, čistím si zuby. I get up, vstávám. I put on my clothes, oblékám si oblečení. I have a shower, sprchuji se. I listen to the radio. Poslouchám rádio. I go to school. Jdu do školy. I go to sleep. Jdu spát. I go to bed. Jdu do postele. I watch TV. Dívám se na televizi. I do my homework. Dělám úkoly. I go home. Jdu domů. We finish school. Končíme ve škole. My lessons start. Moje hodiny začínají. I take the bus. Jedu autobusem. A myslím, že toto je poslední. I have breakfast, lunch, dinner. Snídám, obědvám, večeřím. A brush my teeth, už jsme měli. Tak, obráceně. Ukážu vám obrázek a vy se pokusíte říct si správnou aktivitu nebo nějakou denní rutinu. Takže vzpomeňte na minulou lekci. To je příbor. I have lunch. Listen to the radio. Get up. Brush the teeth. Nebo I brush my teeth. Have a shower. Go to school. In the morning, I have breakfast. Take the bus. My lessons start. Go home. Do homework. Watch TV. Go to bed. Go to sleep. Tak. My se pohybujeme v přítomném času prostém. Anglicky mu říkáme present simple. A tím budeme dneska pokračovat. Tak. Open your school book at page 42. Here is the chart. I get up at 7 o'clock. We take the bus to school. Lessons start at 8:45. Přítomný čas prostý.
se odehrává obvykle, často, pravidelně. Zádrhel je ve třetí osobě čísla jednotného, kdy musíme ke slovesu přidat koncovku s nebo s. Tak. I get up. She gets up. We take the bus. He takes the bus. Lessons start. One lesson starts. Takže pozor na to. Jakým způsobem se přidává koncovka s ke slovesu? Jsme si vysvětlili v jiném videu, ale my to zopakujeme. Jakmile končí sloveso na souhlásku, přidáme s. Když bude končit sloveso na o, jako go, přidáme s. Výslovnost bude goes. Když bude sloveso končit na sykavku, třeba brush, přidáme také s a výslovnost bude brushes. Tak. Jdeme se podívat tady na to cvičení, uděláme ho společně, kde budeme doplňovat správné tvary sloves a dáme si pozor na třetí osobu čísla jednotného. Takže complete the sentences, doplňte věty. I have breakfast in the kitchen. Number two. My mom and dad. Něco. To work at 8:30. Takže moje maminka a tatínek něco do práce v půl deváté. Asi zřejmě jdou nebo jedou, takže tam bude slovíčko. Go, je to stejný jako go to school, takže go to work. Jsou dva, oni, takže go, jenom tvar slovesa go. I něco, books and comics in bed. Co asi můžeme dělat s knížkami, jaké tam bude sloveso? Jedině read. Jsem to já, první osoba, takže read. At the weekend, I něco, up at 9:30. U jaké činnosti máme to up? I get up. Zase jsem to já, první osoba čísla jednotného, nepřidáváme žádné esko. Rob and I něco, school at 3:30. Tak co můžeme se školou? Můžeme do ní jít, takže Rob and I jsme to my, takže bude zase jenom go, tady bude finish, 3:30, takže Rob and I finish school at 3:30. Tak, poslední 6, 7, 6, 7, I něco, the bus to school with my friends. Vzpomínáme na ty fráze. I take the bus to school with my friends. 7. I něco. My homework from 5:00 to 6:00. Homework můžeme jenom do, dělat. Že I do my homework from 5:00 to 6:00. Tak, proč jsem to četla takhle divně s tím slovem něco? Vždycky radím všem dětem, všem studentům, aby si tu větu dočetli až do konce a podle významu teprve potom nacházeli to slovíčko, než aby se zasekli tady a měli to špatně. Tak, tohle cvičení si teďka převedeme do osoby he, třeba třetí osoba čísla jednotného, he. Takže he místo have bude has breakfast. He, tady bylo go to work, takže goes to work. I read, he reads books. I get up, he gets up. I, tady bylo finish school, takže he finishes school. I take the bus, he takes the bus, I do my homework, he does his homework. Ano, tak. Když chci říct, že něco nedělám, přidám do věty jenom don't,
I don't get up at 7 o'clock every day, because on Sunday I get up at 9 o'clock. I don't read the book in the evening. I don't listen to the radio. I don't listen to the radio. I don't go to school every day. Takže do kladné věty přidáme jenom don't. I go to school from Monday to Friday. I don't go to school on Sunday, on Saturday and Sunday. Tak. Takže, když se budeme bavit o osobě první a druhé čísla jednotného, a první, druhé a třetí osobě čísla množného, dáváme tam základní tvary sloves dokladních věd a zápor tvoříme pomocí do not, což je ve staženém tvaru don't. Don't. Když by tady byla osoba třetí, he, she, it, he, she, it, tak tam přidáme. OK, go. Co zde mám vykalibrované? Goes. Takes. A ještě si třeba dáme listens to. Ale to je jenom v případě, že to bude he nebo she nebo it. Ano. Procvičíme zápory. Takže get up. I don't get up at 7 o'clock. I watch TV when I have breakfast. Zápor bude pomocí do. I don't watch TV when I have breakfast. We walk to school. We don't walk to school. We go home for lunch. We don't go home for lunch. Lessons finish at 3 o'clock. Lessons don't finish at 3 o'clock. We have dinner at 5:30. We don't have dinner at 5:30. Tak, věřím, že tohle je méně zábavné než jindy, ale je to úplný základ angličtiny. A když tohle z toho zvládnete, tak v podstatě vyhráváte, protože já to pokládám za jednu z nejtěžších věcí, které se můžete v angličtině učit. Tak, my si teďka pustíme poslech. Oscar a Pilar jsou na Filipínách a vy podle poslechu zjistíte, jestli to, co je zde napsáno, je pravda nebo lež. Takže, listen. They get up at 6:10. They take the bus to school. 3. Lessons start at 8 o'clock. 4. They have lunch at school. 5. They finish school at 4:45. 6. They do their homework before dinner. 7. They go to bed at 9:30. Nyní bych vám doporučila, abyste si opravdu otevřeli učebnici. Open your school book at page 42. Let's look at exercise 6 and listen. Listen. Bude se vám to lépe kontrolovat s učebnicí než tady s tou tabulí. Tak. Zkuste si to nějakým způsobem vyplnit v učebnici nebo někde vedle. A pak si ukážeme výsledek. Takže, let's listen. Exercise 6. Listen. Oscar and Pilar are from the Philippines. Are the statements true or false? We get up at 6 o'clock. We don't listen to the radio when we have breakfast.
We watch TV. We go to school with our friends at 7:15. We walk to school. We don't take the bus. Lessons start at 7:45. We have lunch from 12:00 to 1:30. We don't have lunch at school. We go home. We finish school at 4:45 and we go home. We watch TV and then we have dinner at 6:00 with our mom and dad. After dinner, we do our homework. We go to bed at 9:30. Jestliže potřebujete poslech ještě jednou, jakože asi ano, protože obvykle si ho pouštíme 2x až 3x, stopněte si teďka to video, pustíte si poslech znovu, 2x, 3x, a pak se vrátíte a já vám promítnu odpovědi. Ano? Takže stopujte, 1, 2, 3, stop. Tak. Doufám, že jste porozuměli, že jste správně odpověděli a jdeme na odpovědi. 1 false, 2 false, 3 false, 4 false, 5 true, 6 false, 7 true. Tak kdo to měl správně? Jestliže jste měli hodně chyb, pustíte si teďka poslech znovu, když už znáte odpovědi a zkuste si to ještě jednou naposlouchat. Tak, a jdeme na pracovní sešit, kde vám zadám domácí úkol, tohle si tady vymažeme. Tak. Vaším úkolem bude cvičení 4, exercise 4, budete pracovat se třetí osobou, čísla jednotného, jí. Put the pictures in the correct order and write sentences. Correct order. Poskládáte obrázky tak, jak jdou správně za sebou. Budete psát letters. Poznáte to podle času. A vedle toho napíšete, co dělá Toby. Pozor na to esko u třetí osoby. Takže ještě jednou. Tady máte ukázku, vy to vidíte ve svém pracovním sešitu. Toby gets up at 7:00. I get up at 7:00. But Toby gets up. Ano, pozor na to. K základnímu tvaru slovesa přidáváme koncovku s. Nebo S. Jakým způsobem jsme si už vysvětlili. Takže pracujte, zase si to pak stopněte a já vám odkryju správné odpovědi. Takže 1, 2, 3, stop. No tak, tak jsme zpátky. Two is B. He has a shower at 7:15. Three. A. He listens to the radio at 7:30. 4. F. He has breakfast at 7:45. 5. E. He brushes his teeth at 7:55. 6. Is C. He walks to school at 8:05. Tak já doufám, že jste se s tím nějak poprali a že bylo co nejméně chybiček. Prostudujte si to ještě jednou a budeme pokračovat příště. Mějte se hezky. Bye bye.